Ahoj, přátelé, kamarádi a milí budoucí zákazníci. Vítáme vás na našich stránkách King Gardens. Dneska odkládáme veškeré zahradnické nářadí a vrháme se rovnou po hlavě na tvorbu dřevěné cesty, která bude lémovat budoucí záhony. Dřevo už máme nachystané, nařezané, máme zde i naaplikované ochranné nátěry. No a tady David, náš milý, úžasný pomocník, který za všechno může, který to vymyslel, nám bude dneska pěkně pomáhat. Tak můžete sledovat, jak nám to půjde a těšíme se na vaše komentáře dole pod videem. Tak jdeme na to. No tak myslím, že jsme se za dnešek docela posunuli, už máme hotový dřevěný chodník. No a pojďme se po něm projít. Musím říct, že je docela hezký něco vidět nejdřív nakreslený a potom se potom i procházet. Můžete nám napsat do komentářů, co si o tomto dílku myslíte, my jsme v každém případě za dnešek spokojení. Tady si pak můžete povšimnout, že nám ještě zbyla taková jako holá plocha ve prostřed, tak tady prosím vás bude stát strom, bude to jabloň a podrostu budou škornice, trvalky, bude tady takový zelený koberec vlastně pod tím. No a podobně bude vypadat i zbytek zahrady, ale to už jsme vám říkali v předešlých videích, tak můžete sledovat další progres. Kytičky už máme nachystaný, no a my už se dneska jdeme odpočinout, protože jsme tady docela mrtví. Hurá, víkend. Jo, je to tak, víkend. No tak se mějte krásně, napište nám do komentářů, nezapomeňte na to, budeme moc rádi. A mějte se krásně, tak ahoj. Čau.